Já bych řekl, že v samotné té kampani nehrála zahraniční politika nějakou významnou roli. Nebylo to asi něco, na čem se úplně ty volby rozhodovaly, nebo něco, co by zásadně motivovalo voliče k tomu, aby volili tu konkrétní stranu. Ovšem je tam samozřejmě pár výjimek a pár aspektů, na které je dobré upozornit. Za prvé ten étos některých politických stran, které nakonec ty volby ve výsledku vyhrály, tak byl jako tažený tím heslem patříme na západ, což jako je určité vlastně geopolitické vyjádření nějaké politické vlastně orientace s přesahem do zahraniční politiky, i když velmi, řekněme, v těch konkrétních aspektech jako nejasný. Samozřejmě SPD se držela svého oblíbeného tématu migrace a migrační politiky Evropské unie. To je něco, co v rámci toho svého seznamu témat neustále recyklovali a vraceli zpátky do debat. V těch samotných předvolebních debatách se docela výrazně objevila otázka toho nového zeleného údělu, toho Green Dealu, která rezonovala v kontextu konce spalovacích motorů, cen energií. To bylo něco, co se zejména ve finále té předvolební kampaně do diskuzí dostalo. A pak samozřejmě ze strany premiéra Babiše se stále více zazníval takový ten suverenistický obrat nebo taková ta suverenistická retorika o tom, že si máme sami rozhodovat o různých věcech. Pozval si do předvolební kampaně Viktora Orbána jako určitý symbol tady tohoto suverenistického přístupu v rámci Evropské unie a samozřejmě útočil na Piráty z různých otázkách, už to byla témata migrace nebo případné změny rozhodování v rámci Rady Evropské unie o některých otázkách, kde by bylo možné do budoucna hlasovat kvalifikovanou většinou. Ale zase byly to takové vyzobávání jednotlivých momentů nebo zmínek, které třeba zazněly na Pirátském fóru nebo od jednotlivých poslanců bez ohledu na to, co vlastně bylo napsané v tom společném programu. A pak jsou samozřejmě témata, která se také v té předvolební vřavě neobjevila a možná trochu překvapivě, jo, jako k Číně, k Rusku, což byly věci, které velmi ovlivňovaly ty poslední 4 roky. A je zajímavé a řekl bych také docela prospěšné, že v té předvolební debatě a kampani se do ní nedostala otázka toho povrchového hnědouhelného dolu v Turově a otázka česko-polských vztahů. Myslím si, že tou klíčovou změnou je, že se zbavujeme problému střetu zájmu premiéra. To je něco, co samozřejmě jako tížilo naši evropskou politiku. Představovalo to nějaký trouble, který byl v některých stazích docela výrazný, v některých otázkách naprosto zásadní, jako je třeba čerpání prostředků z národního plánu obnovy. Takže je to otázka, která jako do velké míry prostě uvolní nějakou kapacitu naší evropské politiky. Určitě platí, že Petr Fiala přinese určitá očekávání. No? Je prostě symbolem nějakého vítězství takzvaně tradiční politiky nad určitým populismem. A už v těch zahraničních médiích si sebou nese určitý příběh o tom, že Česká republika se může vlastně odtrhnout od toho směru, kterým jde Polsko nebo Maďarsko. Je samozřejmě otázkou, do jaké míry to bude jako skutečné, do jaké míry autenticky pravděpodobný budoucí premiér tak to přemýšlí, ale tady tento jako
etos mu bude do velké míry otevírat dveře. Prostě v těch zahraničních vztazích bude nějakým jako symbolem, který člověka, který porazil ten jeden z výrazů toho středoevropského populismu a sestavil pro evropskou vládu. Takže tohle to je nějaký jako příběh, který může být rozvíjen a naplněn. A co se týče toho programového směřování, tak bych si troufnul říci, že ta vláda bude se držet nějakého takového internacionalistického konsenzu, který tu s mírnými vychýleními máme už od 90. let. Co to znamená? Je to určitá kombinace atlanticismu, orientace na Spojené státy a na Severoatlantickou alianci a europeismu, zase orientace na Evropskou unii. Ještě v kombinaci další dva aspekty bych tomu doplnil, podpora lidských práv a bránění zájmu té české exportně orientované ekonomiky. To jsou, myslím, ty elementy, které se budou nějakým způsobem jako protínat. Všem pamatujme na to, že v řadě otázek je ten konsenzus poměrně plitký. My se třeba nepouštíme do těch velkých diskuzí, kterých bychom si z nějakého některého z těchto směrů museli vybírat. Jo. Teďka třeba to je otázka strategické autonomie Evropské unie. Do jaké míry to ohrožuje transatlantické vztahy a nadmíru vlastně na jejich úkor jako posiluje samostatnou činnost vlastně Evropské unie. Otázka vývozu zbraní, do jaké míry máme podporovat náš export, do jaké míry je to vlastně v nějakém střetu s podporou lidských práv. A samozřejmě velká globální otázka našeho století, klimatické změny, to je další věc, ve které budeme jakým způsobem asi štěpit zájmy ekonomické s nějakým evropským konsenzem. A nebo nově se tím třeba stává i téma rozšiřování Evropské unie. Jo? Je to něco, co je vlastně v souladu s tím europeismem, konec konců i atlanticismem. Je to něco, co by pomohlo české exportně orientované ekonomice. Na druhou stranu vede se diskuze nebo probíhají rozšiřovací rozhovory i se zeměmi třeba západního Balkánu, ve kterých zrovna demokracie nebo právní stát úplně nekvete. Takže bylo by fajn, kdyby se vlastně podařilo v těch příštích 4 letech diskuzi nad těmito otázkami prohloubit a myslím si, že i to složení koalice, které se rýsuje, nám to umožní. Já bych řekl, že ten soulad byl značný, zejména v kritice té vlády odcházející ohledně stavu příprav, dedikovaného rozpočtu na předsednictví i rétorice, která s přípravou toho předsednictví byla zejména ze strany premiéra Babiše spojena. A to hlavně tedy v těch předchozích letech. Ona se také do nějaké míry vlastně proměňovala v tom roce posledním. Ale z toho lze uvodit, že předsednictví je bráno vážně. On to podle mého názoru bude jeden z největších úkolů té vlády, která nastoupí pravděpodobně do konce roku a od prvního momentu se na to bude muset připravovat. Myslím si, že je důležité se hnedka v první fázi dobře opřít o ten úřednický aparát, který se tomu věnuje a který samozřejmě je na tu změnu připravený a řeknu to tak, že prostě ví, co má s těmi novými ministry a ministryněmi dělat. A samozřejmě oni se musí bezokladně seznámit s agendou, která se projednává na jednotlivých radách. Měli by znát jazyky, měli by vědět, jaké jsou české priority. Ano, to ne z toho důvodu, že
by je během předsednictví mohli nějakým způsobem okatě prosazovat. Jo? To není úkol té předsedající země, ta má být hlavně mediátorem, má se starat o to, aby se agenda posouvala dál, aby byl dosahován konsenzus mezi členskými státy a aby si členské státy uměly prosadit to svoje v diskuzích s Evropským parlamentem nebo s Evropskou komisí. A to seznámení se s tou agendou je samozřejmě důležité. Znát ty české zájmy je taky důležité, protože nastoupí ta další fáze, nebo nastoupí to, že se budou seznamovat se svými kolegyněmi a kolegy a jejich prioritami a budou vlastně hledat nějaký optimální posun v těch agendách. Tam se dají různé věci zobchodovat, samozřejmě to předsednictví v prosazování svých priorit není úplně bezmocné. Už tím, že některou věc připomenete, zdůrazníte, posunete v agendě dopředu nebo případně dozadu, tak ten evropský decision making nějakým způsobem můžete ovlivnit. Takže tohle to je takový trošku nepopulární a nezajímavý, ale nezbytný úkol, který před Českou republikou stojí a který bude vlastně v rámci Evropské unie i ovlivňovat její obraz, tedy ovlivňovat zejména, pokud se to nepovede. Patří se také připomenout, že to bude vyžadovat určitou míru tolerance od premiéra, protože ten vlastně po Lisabonské smlouvě o ty reflektory přichází, on nepředsedá Evropské radě, ale bude muset ty svoje ovečky pouštět na ty rady a na ty přípravy a bude muset akceptovat, že třeba vládní agenda a legislativní agenda na národní úrovni může být na nějakou chvíli upozaděna. No a v neposlední řadě je také důležité připomenout, že to předsednictví je příležitostí, jak prezentovat evropskou agendu i v rámci České republiky a prezentovat ji občanům. A vlastně ukázat, že Česká republika má svůj hlas v Evropské unii, že to slovo, které držíme, je podstatné, že můžeme věci, můžeme mluvit za celou Evropu, můžeme věci posouvat dál a mohlo by to pomoci změnit ten narrativ takového toho často prezentovaného ušlápnutého sebemrskačství, že nic neumíme, nedokážeme a všichni ostatní s námi stejně zatočí. A v těch posledních 4 letech jsme to dělali zejména tak, že jsme si něco prosadili, protože jsme zablokovali věci a vetovali. A teď je v těch příštích 4 letech příležitost ukázat tady tu naši sílu v tom, že něco prosadíme, umíme a dokážeme. Já bych řekl, že tady bude panovat poměrně výrazný konsenzus těch politických stran, které se pravděpodobně tedy zapojí do té vládní koalice. Všechny mají velmi ostrý kurz vůči Rusku a Číně a deklarují ho. Kritizovali předchozí vlády za nedostatečný postup vůči těmto aktérům. A to přesto, že i vztahy a pohledy na Čínu a Rusko prošly i za těch existujících vlád určitou reflexí. Jo. Zatímco u Číny to byl nějaká inkrementální proměna spojená prostě s obrovskou jako deziluzí na řadě stran, zejména v souvislosti s tím, že ty investice slibované do Česka nepřišly a že přes, řekl bych, poměrně jako vlídný pohled toho českého establishmentu k Číně se ty vztahy kvůli třeba parlamentní rovině dost vyhrotily a retorika čínské strany byla až v řadě případů jako velmi disproporčně ostrá. Takže ty vztahy se v podstatě jako prochází nějakou krizí a nemyslím si, že by nová vláda chtěla investovat nějaký politický kapitál do toho, aby se ta
jako krize zažehnala jako aktivitou z české strany. No a v případě Ruska tam samozřejmě po Vrběticích je těžko představitelné, že by nová vláda usilovala, anebo vůbec mluvila o tom, že ty vztahy s Ruskem nějakým způsobem bilaterální rovině potřebujeme a že je potřeba hledat nějakou pragmatickou linku. Jako to třeba ještě zaznívalo od té končící vlády z Černínského paláce, kde se tu a tam taková vlastně nevyžádaná poznámka objevila. Ale teď si myslím, že ty vztahy se skutečně v bilaterální rovině zlepšovat nebudou a nebude tomu ani z české strany úsilí, z ruské strany prostě vůbec žádné úsilí jako ne, není. Ale předpokládal bych, že v obou těchto případech bude spíše snaha posunout ty relace na evropskou úroveň a hledat ty komunikační kanály spíše tam, než nějakými jinými formáty. Což souvisí i s tím, a to se zpátky vracím ještě na moment k Číně, že z české strany si myslím, že bude docházet k přehodnocování toho českého zapojení do formátu 16 plus 1. Některé ty politické strany měly přímo v programu, že z tohoto formátu chtějí vystoupit. Tak já bych řekl, že tou hlavní výzvou bude předsednictví. No, to je sice politika evropská, nikoli až tolik jako zahraniční, pokud budeme chtít vytvářet nějaké jako dělítko mezi těmi dvěma rovinami, tak určitě to české předsednictví v Radě EU je velkou výzvou pro státní správu. Je velkou příležitostí pro jako formování nějakého pozitivního narrativu o našem členství v Evropské unii. Pamatujme také na to, že v opozici vlastně skončily dvě strany, které ten pohled na evropskou integraci mají poměrně příkry. U SPD je to jasné, úsilí o vystoupení z Evropské unie a o referendum. V případě hnutí ANO, k jehož budoucnost je samozřejmě spojená s řadou otazníků, se zejména v těch posledních měsících jako pojilo právě to suverenistické vystupování. Teď je otázka, do jaké míry to bylo součástí předvolebního kalkulu a kampaně, do jaké míry to může být nějaký nový autentický pohled této politické strany na evropskou integraci a kam až může zajít. A s tím se ta vláda také bude muset vypořádat a je to sice domácí výzva, ale spojená s tou mezinárodní politikou. No a neopomněl bych ještě jednu oblast, a to je středoevropská spolupráce, kde nás jako tíží hnedka několik docela akutních záležitostí. Bude potřeba nově nastavit vztahy s Německem, kde také vzniká nová vláda. Samozřejmě ty relace jsou, jak se vždycky musí říct, nejlepší, jaké kdy byly, zbavené řady historických zátěží, ale i tak ty vztahy potřebují nějaké nové impulzy a bude úkol pro zejména českou vládu přijít s programem a zaujmout v Berlíně, protože tam bude dlouhá fronta u těch dveří do kancléřství i na úřadu ministra zahraničí či ministryně zahraničí. Česko-polské vztahy potřebují vyřešit ten tíživý a nepříjemný problém s Turovem, ale i tak kromě toho by jim měla být věnována pozornost a měly by ty vztahy být znovu nastartovány v řadě dalších agend. Důležité bude si nějakým způsobem vyříkat naše vztahy s Maďarskem. Tam ve vládě bych řekl, že jsou zastoupeny různé proudy a různé pohledy na to, co se dnes v Maďarsku, konec konců i v Polsku, s ohledem na právní stát jako děje, ale zase u toho Maďarska bych úplně nespěchal. Přece jenom v Maďarsku budou volby, takže uvidíme, jak to tam na jaře dopadne, ale samozřejmě to souvisí i s nějakým pohledem na Vyšehradskou skupinu, který by
podle mého názoru měl být jako pragmatický a měli bychom vědět, co ve Vyšehradu my chceme dosáhnout, spíše než abychom jako následovali někoho jiného, ale zároveň bychom ho neměli rušit, protože to je i pro českou zahraniční politiku důležitý nástroj, když už pro nic jiného, tak pro tu sousedskou spolu.